Takže čau a vítejte zpátky na potítku. A sliboval jsem minule, že zase udělám aspoň jedno video na didaktický test. A v minulosti jsem už jedno video dělal takové s obecnými radami, které už ale trošku zastaralo, jak se ty testy mění. A dělal jsem taky speedrun, tedy řešil jsem jeden didakták na rychlost. Takže letos jsem chtěl vymyslet zase něco nového. A nakonec jsem se rozhodnul, že vytvořím vlastní didaktický test. A pokusím se ho udělat tak, aby byla co největší pravděpodobnost, že se bude podobat tomu skutečnému. No a postupoval jsem tak, že jsem si podrobně zanalyzoval všechny didaktáky od roku 2015 až po současnost. Udělal jsem si statistiky, jaké typy úloh se v nich objevují a ve výsledku jsem vytvořil takový test, jaký je podle mě statisticky nejpravděpodobnější. No očividně je to spíš hra, kde šance u většiny úloh, že se tam letos skutečně objeví, je tak někde mezi 1:5 až 1:10. Navíc očividně nemůžu předvídat přesné znění úloh, ale jen jejich formu a zaměření. No, protože je například vysoká pravděpodobnost, že budete muset z výchozího textu vypsat 4 pravopisné chyby. To je skoro 100%. Ale už prostě nejde určit, jaké chyby to konkrétně budou. Opět i na to jsem si dělal statistiku, ze které vyplynulo, že tolik a tolik procent jsou chyby ve vyjmenovaných slovech a tolik procent jsou chyby ve shodě podmětu s přísudkem, ale pořád je to prostě loterie. A stejně tak můžu odhadnout rozsah a charakter těch výchozích textů, se kterými budete pracovat, ale samotné texty nemám šanci trefit vůbec žádnou. Ale tomu doufám všichni rozumíte, že tohle video prostě není lík oficiálního zadání, ale jenom můj odhad. A zároveň pokud tu nějaké úlohy budu mít nějaké zvláštní důvody, proč jsem ji zařadil, tak ty důvody vysvětlím. A bez vysvětlení nechám úlohy, které jsem prostě zařadil na základě statistické pravděpodobnosti. No třeba prostě v 80% didaktiáků je úloha, ve které máte určit, ve kterém úseku textu se uplatňuje obraznost. Takže očekávám, že se ta úloha objeví i letos. A když ne, tak prostě smůla. Také je možné, že úplně překopou koncept toho testu a netrefím vůbec nic. Že? No a teď si s vámi ten test teda projdu a okomentuju každou otázku. Vy ho buď můžete sledovat na obrazovce, vždycky si dát pauzu, abyste si mohli přečíst výchozí texty, protože ty vám předčítat nebudu. Případně si ten test můžete stáhnout z odkazu pod videem a otevřít v samostatném okně. Můžete teď také video zastavit, zkusit si ten test nejdřív vytisknout a udělat bez mé pomoci a pak si jen zkontrolovat řešení spolu se mnou. Je to úplně na vás, jak si to rozhodnete. A mimochodem, některé úlohy budu mít možná jako nějaké nejednoznačné zadání, nebo budou nepřesné, protože já jsem ten test sice otestoval na lidech, děkuji všem svým patronům, kteří mi s tím pomohli, ale i tak prostě je možné, že mi utekla nějaká drobnost. Cermat byste za to žalovali, mě doufám žalovat nebudete. Jsem jenom chudý youtuber a učitel češtiny. Ale tak teda pojďme na to. Takže nejdřív tu máme výchozí text k úlohám 1 až 6. Normálně radím, že nemáte začínat čtením textu a nejdřív si máte přečíst otázky, abyste pak věděli, po čem při četbě koukat, ale letos máte mít extra porci času, takže to asi není úplně nezbytné a můžete si ho klidně přečíst hned na poprvé, abyste se v něm trošku zorientovali, než začnete řešit jednotlivé úlohy. Takže dejte pauzu a přečtěte si text. OK, máte přečteno. Takže otázka číslo 1. Na vynechaná místa máte doplnit spisovatelku a název jejího díla. Takže je to Božena Němcová a její babička. No. Tuhle úlohu jsem vybral, protože se objeví v každém tom testu. Tedy, že máte určit autora a jeho dílo. A vždycky se jedná o nějaké naprosto notoricky známé autory. No, jednou je to Shakespeareův Hamlet, jindy Máchův Máj, minule to byly, myslím, povídky Malostranské od Nerudy. No a Němcová a její babička jednak splňují tu podmínku, že se o nich učí už na základních školách a jejich znalost se nezbytně očekává od každého vzdělaného Čecha. A kromě toho bylo loni 200. výročí narození Němcové, nebo předpokládaného narození Němcové. A všude se o ní psalo a vzniknul ten televizní seriál, že je Božena. Takže mi to prostě přijde jako nejpravděpodobnější. Pokud to nebude Němcová, tak bych ještě typoval Haškova Švejka nebo Čapkovo RUR. Že opět obé jsou světoznámá díla a u obou máme letos z té výročí jejich vydání. Takže typuju nejpravděpodobnější je Němcová babička, ale může to být i Hašek nebo Čapek. Nebo opět kdokoliv jiný, že jo. Pořád jenom hádám. No, druhá úloha to je opět naprostá klasika, která se v každém didaktiáku objevuje několikrát. Minimálně dvakrát, ale já ji mám třikrát. Tedy dichotomická úloha, to znamená ano, ne, která je zaměřená na porozumění textu. No a máte určit o informacích, zda vyplývají z výchozího textu.
tady zase připomenu, že ty informace nemusí být úplně nezbytně pravdivé i v realitě, jo? Ale musí vyplývat z toho zadaného textu. Takže pokud třeba v poslední větě prvního odstavce stojí, že Němcová měla 3 syny a dceru, tak prostě měla 4 děti. I kdyby to byla faktická chyba a ve skutečnosti jich měla 5. No, pokud se vás v některé otázce zeptám, kolik měla autorka dětí, napíšete, že 4. Tak. A teda druhá úloha, první tvrzení. Když si pročtete 3. odstavec, tak vidíte, že tohle je pravda. Protože tam stojí, že podle lidových vyprávění napsala svazek národních báchorek a pověstí. Tedy očividně alespoň k některým svým textům brala náměty z lidových vyprávění. Druhé tvrzení už je zákeřnější, protože v textu sice vidíme, že se Němcová přátelila s Karlem Havlíčkem Borovským, ale tady už musíme číst pečlivěji, protože není specifikované, že by si spolu dopisovali, natož že si dopisovali o manželství. No to se týká Vojtěcha Náprstka. Takže odpověď je ne. A proto jsem mimochodem upozorňoval, že musíte pracovat výhradně s výchozím textem. Že Němcová si sice s Havlíčkem dopisovala a nejspíš řešili i manželství, to teďka z hlavy nevím, ale v tom textu to prostě nestojí. Takže tvrzení není v souladu s informacemi z výchozího textu. Třetí výrok je jednoduchý. Jeho potvrzení vidíte na konci 3. odstavce. Tady jenom pozor na to, že minulé století je 20. století. V tomhle jsem já udělal chybu minulý rok, protože jsem prostě starý a blbej a mám zažité, že minulé století znamená 19. století. No a poslední výrok je sice správný ve své první části, ale není pravda, že by se pan Němec přátelil s Palackým nebo Náprstkem. Tedy opět to alespoň nevyplývá z výchozího textu, i když ve skutečnosti to mohla být pravda. Takže druhá úloha má řešení ano, ne, ano, ne. To mi sice vyšlo hezky na přeskáčku, ale úplně klidně se může stát, že budou samé ne nebo samá ano. Zrovna minulý rok na jaře bylo v tomhle prvním dichotomickém 4x ne. Takže tam jako na to vůbec neberte ohledy. Třetí úloha je taky naprostá klasika. Vyskytuje se v každém druhém didaktiáku a máte tedy určit, ve kterém úseku se nevyskytují hodnotící prvky. No a hodnotící prvky znamená, že to tvrzení není vyloženě objektivní, ale autor výchozího textu do nich nějak promítá své částečně subjektivní hodnocení nějaké skutečnosti. Takže když řeknu, že měla 4 děti, tak tam není hodnotící prvek. Ale když například přečtu možnost A, tedy talentovaná žena s bystrým kouzlem osobnosti, tak tady už tu Němcovou nějak hodnotím. Prostě není objektivní a nespochybnitelný fakt, že byla talentovaná. Třeba se prostě jen vypracovala pečlivou prací, já nevím, že. To též platí o možnosti B. Není nezbytně objektivní realita, že je to jedna z nejvýznamnějších osobností. A v možnosti C je zase hodnotící slovo vynikající. No, v možnosti D ale žádné hodnocení není. Jenom strohá fakta. No, takže správná odpověď je D. V tomhle úseku hodnocení chybí. Čtvrtá úloha se v různých podobách také objevuje každoročně a spočívá v tom, že máte v textu jedno cizí slovo nahradit jiným, které má stejný význam. Případně se můžou objevit variace té úlohy. Třeba, že máte nahradit české slovo cizím synonymem nebo obráceně. Hledání synonym se ale objeví téměř se 100% jistotou. A my tedy máme nahradit slovo mecenáš, tedy člověk, který zajišťuje finančně nějakého svého chráněnce, obvykle umělce, který se vlastní tvorbou neuživí. No a buď můžete prostě vybrat správnou možnost, v tomto případě B, sponzor. Ta slova jsou prostě synonyma. Nebo to můžete vzít vylučovací metodou. Patriot znamená vlastenec, to ne. Koordinátor tak nedává smysl. No a polyglot znamená člověk, který umí hodně cizích jazyků. A to sice asi nemusíte všichni vědět, ale ono taky platí, že vyloženě obtížná cizí slova se v didaktiácích neobjevují. Takže pokud nějaké slovo prostě neznáte, nejlepší řešení pro vás je předpokládat, že to není správná odpověď. No. Pokud ale neznáte žádné z těch slov, tak je chyba ve vás. Protože výrazy mecenáš, patriot, sponzor i koordinátor se zkrátka používají v běžné řeči. Pátá úloha je opět klasická a máte v ní určit, která informace je předkládaná jako nejméně jistá. No, najdete si tedy každé tvrzení ve výchozím textu a pátráte po slovech, nejspíš částicích, která vyjadřují nejistotu. Tedy například možná, myslím, pravděpodobně, nejspíš, údajně, cokoliv takového. A u možnosti C vidíte v posledním odstavci výchozího textu, že o pohřbu Němcové se údajně dozvěděl i císař. No a pokud se něco stalo údajně, tak to znamená, že to sice někdo tvrdí, ale není to absolutní jistota. Takže tato informace je nejméně jistá a správná odpověď je C.
Šestá úloha je otevřená. Tady nemáte v ní čtyři možnosti, ale musíte sami vypsat jedno slovo. Tady se hlavně dávajte pozor na to, aby se to po vás dalo přečíst a abyste tam nepsali něco, co tam nepatří. No, typování se nevyplatí, jak máte zvýrazněné v zadání úlohy. No a tyhle úkoly jsou vždycky zaměřené na vaši znalost různých kategorií slovních druhů. Takže u podstatných jmen musíte nejčastěji poznat pád, číslo a gramatický gender, u sloves rod, vid, způsob. U přídavných jmen nejčastěji hledáte stupně, no, tedy komparativ, druhý stupeň, hezčí, větší, mladší. A potom superlativ, tedy třetí stupeň. Největší, nejhezčí, nejmladší, cokoliv. A právě to máte udělat v úloze 6.1. Najít třetí stupeň přídavného jména. Takže pročtete první odstavec výchozího textu a v podstatě pátráte po předponě nej. No a nakonec najdete slovo nejznámější. V úloze 6.2 máte najít podstatné jméno ženského rodu v sedmém pádu. To se taky objevuje často, protože sedmý pád zákeřně nemusí následovat za předložkou s nebo se, jak se někteří domývají, ale můžete třeba říct, že jedu autem, jsem studentem gymnázia, stal jsem se učitelem. To jsou všechno podstatná jména v sedmém pádě bez předložky a ve výchozím textu si ve čtvrtém odstavci najdete, že její pohřeb se stal kým čím národní událostí. No a ta událost je podstatné jméno ženského rodu. No, je užité v sedmém pádu, takže správná odpověď je událostí. To ostatně platí i u některých studentů, že správná odpověď je v jejich případě slavnou událostí. S vámi se tu sejdu na podzem. Tak a tím jsme vyřešili všechny úlohy k prvnímu výchozímu textu. A teď přichází klasická mezihra, tedy jedna úloha na pravopis a úloha na přiřazování. A ty dvě úlohy nějak nesouvisí s výchozími texty. A pravopisná úloha bývá někdy zařazená úplně na začátek, jako taková rozcvička. Ale v posledních letech je častější, že se hned začne výchozím textem. A máte tedy určit, ve kterém souvětí je pravopisná chyba. A abych řekl pravdu, tak s tímhle typem úloh mívám problém nejčastěji. Čeština je plná výjimek a někdy je těžké určit, jestli je třeba daný tvar příbuzný nějakého vyjmenovaného slova. Předpony s, z na začátku slov jsou taky peklo. To se sice učíme už na základní škole, takové to pravidlo, že z změna stavu a s změna směru. Ale prostě český pravopis není úplně nejlehčí a obecně se to myslím zhoršuje, jak všichni píšeme na počítačích nebo mobilech, kdy nám pravopisné chyby podtrhávají nebo rovnou opravují. Každopádně v téhle úloze jste doufám správně našli chybu ve druhém souvětí. No, je to chyba v mně, ve tvaru nejjemnější. Protože to je třetí stupeň přídavného jména jemný. A to n se nemůže nikam ztratit. Takže jemný je mnější. Tak. Osmá úloha zaměřená na přiřazování autorů k jejich krátké charakteristice. Může se objevit taky ve variantě rozpoznávání uměleckých směrů, nebo období, nebo žánrů třeba. Ale já jsem vybral autory Bezruče, Dika, Haška, Čapka, Březinu a Seiferta. A opět čistě ze statistických důvodů. Protože v metodických pokynech k didaktickým testům jsou vyjmenovaní všichni autoři a směry nebo formy, které mají studenti poznat. A autoři jsou tam vždycky rozdělení na české a světové a potom časově. Tedy nejstarší literatura 19. století a 20. století. A v minulých letech se objevili autoři ze všech skupin, kromě českých autorů první poloviny 20. století a kromě nejstarší české literatury. No a mám podezření, že starší literatura se neobjeví, že byste pak brblali, že poznat Mastičkáře a Dalimilovu kroniku a Tkadlečka je moc obtížné, takže mi logicky zbyli čeští autoři první poloviny 20. století. Tady mám, myslím, největší šanci, že tato úloha se tam skutečně v podobném znění objeví. Protože je skutečně u didaktiáku trend, že ty skupiny autorů, které máte poznat, se střídají. A zatím se stalo, myslím, jen jednou, že se stejní autoři objevili ve dvou testech. O tom, myslím, Hemingway a ještě někdo. A může se to stát znova, jo? Ale je to prostě menší pravděpodobnost. A teď tady ty jednotlivé definice. Že 8.1 máte poznat autora dramatu RUR, což je očividně Karel Čapek. Jak jsem říkal, RUR mělo letos sté výročí vydání, takže to zvyšuje šanci, že se tam objeví. 8.2 je trošku obtížnější, ale při nejhorším si vylučovací metodou zjistíte, že žádný z těch šesti autorů nebyl zároveň symbolista a dekadent a vyjde vám Otokar Březina. Druhá nejpravděpodobnější možnost by byl Petr Bezruč. U něj najdeme nějaký symbolismus a snad i dekadenci a
Byl to taky básník a modernista, ale on napsal jedinou sbírku, že jo, Slezské písně. Nikoliv pět, jako Březina. 8-3, Jaroslav Hašek. Opět platí, že Švejk má letos z té výročí. 8-4, Jaroslav Seifert. Kdybyste ho nepoznali podle poetismu a devicilu, takových autorů bylo víc, tak prostě jako maturanti musíte znát jediného českého nositele Nobelovy ceny za literaturu. Takže řešení osmé úlohy je 1D, 2E, 3C, 4F. A tak tu máme druhý výchozí text. Tentokrát to není populárně naučný nebo publicistický text, ale je to próza. No, to je opět jistota, že jeden z výchozích textů bude próza, jeden poezie a další tři nebo čtyři budou nejspíš nějaké články z novin nebo časopisu. A tenhle výchozí text má zároveň dvě části, kdy v druhém textu je na krátkém prostoru definovaný termín z oblasti jazykovědy nebo literární teorie. Tahle úloha se taky začala objevovat až v posledních letech a její jádro spočívá nejspíš v té vzdělávací filozofii, že v době internetu není nutné psát všechny termíny z paměti, ale musíte být schopni si je vyhledat a pochopit na základě nějaké slovníkové definice. A ještě nějakých 5 let zpátky měli žáci poznat epizeuxis ve výňatku. To si myslím, že dneska už by se neobjevil. Že pokud by měli poznat epizeuxis, tak by tam byl definovaný v textu 2. Tak. No a texty si zase dali pauzu a oba texty si přečetli. Okay. Takže se můžeme podívat na 9. úlohu, kde máte najít, ve které větě se uplatňuje obraznost. Tedy jinými slovy, ve které větě je užité nějaké slovní spojení metaforicky. Kdy autor neříká doslova to, co píše, ale vy jako čtenáři musíte jeho slova nějak interpretovat a nějak posunout jejich význam. Takže možnost A, když se někdo stydí, tak se prostě stydí. To není obrazné. Ovšem, když vám něco vrtá hlavou, tak to už je obrazné pojmenování. Protože kdyby vám doslova něco vrtalo hlavou, tak by vám to poškodilo mozek, nebo by vás to zabilo, že jo? Vrtačka. Takže správná odpověď je očividně B. No a dalšími možnostmi se nemusíme zabývat. V praxi si je samozřejmě radši taky přečtěte. Že jo, dvakrát měř a jednou řeš, nebo jak se to říká. My se ale podíváme na další úlohu, číslo 10. A tohle je úloha zaměřená na různé vrstvy jazyka. Taky se objevuje prakticky v každém testu a máte v jejím rámci o různých slovech určit, jestli jsou spisovná nebo nespisovná, expresivní nebo neutrální. Máte poznat archaizmy, historismy, argot nebo slang. Tady z těch možností u té úlohy je, myslím, nejzákeřnější možnost A, protože se šibenicemi už se dnes na náměstích většinou nesetkáme, aspoň v Čechách, ale jako není to archaismus, protože místo toho slova nepoužíváme novější výraz. No, archaismus je třeba, že jo, šenkýř. To povolání stále existuje, ale dnes bychom řekli hospodský. A šibenice by možná někdo hodnotil jako historismus, ale rozhodně ne archaismus. No a další možnosti jsou, že nesmysl je nespisovné. To není pravda, nesmysl je úplně spisovné slovo. A briliant je slangové. To přinejmenším v tomhle kontextu taky není pravda. Za to ale, když o někom řeknete, že je žárlivka, tak to rozhodně myslíte expresivně. Dobře, neutrální výraz by byl žárlivá žena. Takže správně je 10D. 11. úloha je trošku netypická. Tady přiznávám, že mě prostě nenapadla lepší úloha na literaturu, kterou jsem zrovna tedy potřeboval použít. Nicméně tenhle typ úlohy se občas objeví. Jediná alternativa bylo určit vypravěče, ale to by bylo až moc jednoduché, protože je očividně personální a příběh nahlížíme očima té vypravěčky. Takže jsem zkrátka zvolil tenhle trošku hloupý typ úlohy o tom, jako kdo by se s kým mohl setkat. Jo? A opět, nikdo od vás nečeká, že znáte Vratislava Maňáka. Ale máte tu danou informaci, že se narodil 1988. A potřebujete tedy přijít na to, který ze 4 nabízených spisovatelů zemřel dřív, než se Maňák narodil. A opět máte dvě možnosti. Můžete to vzít vylučovací metodou. Vzhledem k tomu, že Kundera ještě žije a Lustig a Škvorecký umřeli asi 10 let zpátky, zbyde vám Vladislav Vančura. Ale i kdybyste se nebyli jistí třeba tím, jestli Lustig nezemřel ještě před rokem 88, tak Vančura je jako jeden z nejvýznamnějších meziválečných spisovatelů. A aby se mohl setkat s Maňákem, musel by si dožít skoro 100 let. Už to je nepravděpodobné. A navíc jste se všichni učili, že Vančuru zastřelili ve druhé světové válce nacisti, takže správná odpověď je D, Vladislav Vančura.
12. úloha je opět otevřená a je zaměřená na to, že dokážete pojmenovat a určit kategorie slovních druhů. A když jsem si ten didaktiák testoval na svých patronech, tak úkol 12.1 byl největší problém, protože máte najít sloveso v imperativu, tedy rozkazovacím způsobu. A někteří moji patroni se nechali nachytat tím, že rozkazovací způsob se často píše s výkřičníkem a ve čtvrtém odstavci, kde máte rozkazovací způsob hledat, jsou hnedka dvě věty s výkřičníkem. Jenže ani jedna z nich shodou okolností neobsahuje sloveso v rozkazovacím způsobu. Nejprve tam máte to třeba takový tony, to navíc ani není věta, že v ní chybí sloveso. A když v ní chybí sloveso, tak tam nemůže být sloveso užité v imperativu, to dá rozum. No a pak je tam věta, toho mé vlasy úplně uchvátily. A to je sice zvolání, ale sloveso uchvátily je očividně užité v minulém čase. A rozkaz v minulém čase se dělá blbě. Takže správná odpověď je věřte. Úplně poslední slovo výchozího textu. Pro rozkazovací způsob od slova věřit je věř, věřme, věřte. Tohle je celkem laciný trik, ale celkem hodně lidí se na něj nechytá. A stalo se mi to i u vysokoškoláků. No, takže poučení z tohohle příběhu je, že výkřičník neznamená nezbytně rozkazovací způsob. A úloha 12.2 je další klasika, vyskytující se skoro v každém didaktickém testu. A sice přísudek mení se sponou. To znamená, že v přísudku budete mít nějaký tvar pomocného slovesa být. Plus nějaký jmenný slovní druh. S největší pravděpodobností to bude podstatné nebo přídavné jméno. Klasický příklad věd s přísudkem jmenným ze sponou je třeba Karel je učitel nebo Karel je mladý. Takže si projdete druhý odstavec výchozího textu a najdete větu a vlasy jsou korunovační klenoty. Vlasy jsou podmět, protože kdo co jsou korunovační klenoty. Zároveň ale přísudek není jen samotné sloveso jsou. Protože to v téhle větě není plnovýznamové. Není užité ve významu existovat. Ale slouží jen k tomu, aby vytvořilo přísudek jmenný ze sponu. Takže správná odpověď je, jsou klenoty. A opět jeden z mých testovacích králíčků mi napsal jako odpověď, jsou korunovační klenoty. Ale to je podle mě chyba, protože přídavné jméno korunovační není součást přísudku. Je to přívlastek. Nebo takhle, je to v přísudkové části, ale není to přísudek. Je to přívlastek, protože rozvíjí podstatné jméno klenoty. A opět, tohle je sice látka ze základní školy, ale rozbory věd si všichni pro jistotu zopakujte. Protože především určení přísudku jmenného ze sponou se objeví skoro určitě a pokud ne tohle, tak určitě budete muset v nějaké větě určit přívlastek nebo předmět nebo druh příslovečného určení. Doplňku bych se nebal, ten se nejspíš neobjeví, ale ostatní větné členy musí to poznat. No a taky přívlastek shodný a neschodný se objevuje celkem často. I ten si radši zopakujte. A třetí část 12. úlohy je opět podstatné jméno středního rodu, užité tentokrát ve druhém pádu. A druhý pád se vedle 7. pádu objevuje nejčastěji v těchto úlohách, zaměřených na gramatické popisy, pravděpodobně proto, že se hodně lidem pletou druhý a čtvrtý pád. A v prvním odstavci ho tedy najdete ve větě většina se ale otočí do prázdna. No, protože je to prázdno, střední rod, a otočíte se do koho čeho, do prázdna, tedy druhý pád. A úlohu číslo 12 máte hotovou, takže se můžeme podívat na 13. A ve 13. tedy musíte prokázat, že dokážete s porozuměním uplatnit definici nějakého odbornějšího termínu. V tomto případě frazeologismu. A jak tedy stojí vysvětlené v textu 2, tak frazem nebo frazeologismus je ustálené spojení, které mění původní význam slov. A tady je očividně správné řešení C. Člověk si zvykne i na šibenici. Protože to je ustálené spojení, ty ostatní tři možnosti se jako ustálená spojení nepoužívají a navíc se mění smysl původního významu. Že přeneseně to pořekadlo znamená, že člověk si zvykne na všechno, i na nejhorší věci. Ale doslovně to očividně pravda není. Když se na šibenici, tak jste mrtví, tak se na to nemůžete zvyknout, že jo? Dává smysl. Tak a tím jsme skončili s druhým výchozím textem a teď přichází úloha 14 dalších z didaktiákových klasik, řazení pěti částí textu tak, aby dával smysl. A vždycky se má řadit nějaký umělecký text a skoro vždycky relativně nový. Buď ze současné literatury nebo z literatury druhé poloviny 20. století. Já jsem tedy vybral ukázku ze současné knihy Hana od Aleny Monsteinové, ale očividně se tam může objevit úplně cokoliv. No a u tohohle typu úloh jsou nejdůležitější dvě věci. V první řadě
hledejte nejdřív odstavec, ve kterém bude v první větě na pozici podmětu nějaké konkrétní podstatné nebo vlastní jméno. A nebude tam užité jenom zájmeno. A když se podíváte na těch pět odstavců, tak pouze odstavec D tuhle podmínku splňuje. Protože tam je podmět vězenkyně. Všude jinde jsou jenom zájmena. My, já, pár z nás. A druhá věc, kterou musíte udělat, je hledat nějaké signály návaznosti mezi těmi odstavci. Buď opakující se slova, nebo zájmena odkazující k předešlému odstavci. Případně musíte hledat návaznost mezi motivy. Ten nahota je to v tomhle případě. Takže teď dejme tomu, víme, že první odstavec je Dčko. A ten končí větou, že jsme odevzdávali své poslední věci s pláčem, ale bez protestu. No a projdete se ostatní možnosti a zjistíte, že v odstavci B je první věta, já jsem neměla co odevzdat. Takže se nám opakuje slovo odevzdat a ty odstavce na sebe evidentně navazují. No a stejný postup i nadále. Bčko končí výkřikem svléknout. A v odstavci A máte ve druhé větě otázku, chtějí po nás, abychom se svlékli? No a na konci odstavce A máchají SSáci holemi a na začátku Ečka jednak dostávají rány holemi, jednak se konečně svlékají. No, předtím se jenom ptali, jestli se mají svléknout. A zbývá nám už jenom odstavec C. Pro jistotu se podíváte, jestli navazuje a zjistíte, že ano, navazuje. Protože zatímco v minulém odstavci se postavy svlékaly, tak v odstavci C už stojí a zakrývají svou nahotu. Takže správné řešení je D, B, A, E, C. Tahle úloha bývá, myslím, většinou ještě jednodušší, než jak jsem ji udělal já, ale znáte to s tím cvičištěm a bojištěm. A teďka zase můžete dát pauzu a přečíst si výchozí text k úlohám 15 až 20. To moc zajímavé čtení o lodi Titanic a jejím kapitánovi. Takže máte přečteno a úloha 15 je jenom variací na úlohu, která už se v textu objevila. Protože se zkrátka statisticky objevuje úplně nejčastěji. Takže máte určit, která dvě cizí slova je potřeba zaměnit, aby kontext výchozího textu dával smysl. No a u takových úloh začněte tím, že si přečtete ty úseky ve výchozem textu a posoudíte potom, jestli vám dávají smysl. Nejdřív máte drobný incident s další lodí. To je v pohodě. Prostě do sebe dvě lodi trkly. Ale nic zásadního se nestalo. Pak máte notoricky známý osud Titaniku. To je taky v pohodě. Především díky tomu Cameronově filmu je osud Titaniku skutečně notoricky známý. A smysl dává i někteří přeživší katastrofy. Kde katastrofa obvykle má některé přeživší. Nebo nemá žádné přeživší. Pokud třeba spadne letadlo. Ale zkrátka slova katastrofa a přeživší jdou pěkně dohromady. Vyskytují se často vedle sebe. Takže zbývá už jenom věta, než se loď progresivně potopila. Na tohle už zní tak trochu jako blbost, že jo? Kde progresivní znamená nějakým způsobem pokrokový. Jo, a s trochu představivosti byste mohli argumentovat, že potopení Titaniku bylo progresivní, protože na něm cestovali sami zbohatlíci, ale pokud zrovna nejste marxisti, tak je vám asi jasné, že správná odpověď je D. Tedy než se loď definitivně potopila. No, což dává větší smysl, zvlášť když víte, že ta loď se potápěla postupně. A navíc v podpalubí byli i ve třetí třídě chudáci, takže ani to by nebylo progresivní. No a úloha 16 je opět dichotomická a zaměřená na porozumění textu. Takže zkrátka srovnáváte výroky s výchozím textem a určujete, jestli jsou ty výroky pravdivé. Výrok A je očividně nepravdivý, protože z celého textu vyplývá, že kapitán Smith zemřel na lodi Titanic. Takže poté nemohl sloužit ještě na lodi Olympic. Výrok B je naopak pravdivý a v prvním odstavci jasně stojí, že Smith pracoval nejprve jako čtvrtý důstojník na lodi Celtic. No a u výroku C a D si hlavně dávejte pozor na tu negaci. Tedy existují nebo neexistují pochybnosti o ničem. No, pokud jde o výrok C, tak v posledním souvětí textu stojí, že se objevily spekulace o tom, že se kapitán zastřelil. No a pokud jsou to jenom spekulace, tak o tom rozhodně existují pochybnosti. A správná odpověď je teda ne. No v případě výroku D, ale text naopak potvrzuje, že pochybnosti o kapitánově záměru odejít do důchodu skutečně existují. Kde ve třetím odstavci je ta informace doplněná větou, to však nemusí být zcela pravda. No, takže úloha 16 má řešení ne, ano, ne, ano. A v 17. úloze máte opět nahradit
chybu ve výchozím textu, a tentokrát se nejedná o chybně užité cizí slovo, nýbrž o chybně užitou spojku. Opět velice častý typ úlohy, nahrazování chybně užitých spojek nebo předložek. Kromě toho se často objevuje úloha, ve které máte opravit chybně užitou pádovou koncovku. No, no ale teda v prvním odstavci máte podstrženou spojku avšak, která je v kontextu očividně použitá špatně, kde obě věty na sebe logicky navazují. Smith se vypracoval na jednoho z nejzkušenějších kapitánů, důsledkem čehož mu svěřili velení. Že? To není avšak, tam nedává smysl logicky ani gramaticky. No. Takže důsledkem čehož bylo by možné použít několik různých spojek, třeba a tak, nebo a proto, ale z nabízených možností je určitě správná pouze možnost a takže. No, kapitán byl zkušený, takže mu svěřili velení na lodi. Z toho důvodu. Nebo důsledkem toho. Cvičení 18. Zaměřené na rozpoznání charakteru textu. Přičemž slohové postupy a funkční styly se objeví taky prakticky pokaždé. Takže se naučte těch několik základních. Nejdůležitější je podle mě umět poznat umělecký a publicistický funkční styl. Proto jsou v možnostech zrovna tyhle dva. Ale radši se samozřejmě naučte všechny, zas tak moc jich není. No, výchozí text náleží k publicistickému funkčnímu stylu. Není to umělecká próza, ale prostě jen článek z časopisu. A dominantní slohový postup je informační. Tady by nejspíš mohl někdo oponovat, že je výrazný i slohový postup vyprávěcí, ale ten není v možnostech, takže pohoda. V možnostech je úvahový slohový postup a ten se v textu neuplatňuje prakticky vůbec. No. Jeho autor jen relativně čtivou formou předkládá faktické informace a text postrádá nějaké subjektivní úvahové pasáže. No, v úloze 19 máte určit téma výchozího textu. Tenhle typ úlohy opět velice častý a nemám k němu moc co poradit. Kde při jeho řešení potřebujete nějaký jazykový a čtenářský cit, musíte najít možnost, která charakterizuje text jako celek, nikoliv jen některé jeho části. To by byl třeba případ možnosti A, že kapitánova sebevražda se sice na jednom místě řeší, ale rozhodně není nejdůležitější na celém textu. Totéž platí o možnosti B, že o té se mluví jen v posledních dvou odstavcích. A první dva odstavce o ní mlčí. No a možnost D je skoro úplná blbost. Mediální pokrytí té katastrofy je zmíněné jenom okrajově. Takže zbývá pouze možnost C. Život, kariéra a smrt kapitána Edwarda Smitha. To je skutečně téma výchozího textu, protože sledujeme kapitánovu kariéru od jejich počátků až po hořký konec za kormidlem Titaniku. Pozor na to, že v některých verzích testu didaktického máte určit pouze téma některého z odstavců výchozích textů. To ale funguje na úplně stejném principu. Jenom si prostě musíte pečlivě přečíst zadání. To je, myslím, obecně jedna z nejdůležitějších rad, číst pečlivě zadání. Já osobně vždycky, když si nějaký didakták dělám, tak v něm mám jednu nebo dvě chyby a skoro vždycky proto, že si prostě blbě přečtu zadání úlohy. A tím se dostáváme ke cvičení 20, kde opět nesmíte v zadání přehlédnout ten zápor, tedy které z následujících tvrzení je nepravdivé. Máte štěstí, že nepravdivé je hnedka první tvrzení. Tedy, že slovo zcela je ve výchozím textu částicí. Zeptáte se jak, jakým způsobem, odpovíte si zcela. Takže je to příslovce, ne částice. Pokud jste na tom dobře s časem, můžete si ještě pro jistotu zkontrolovat ostatní možnosti, že slovo čtvrtý je řadová číslovka skutečně, slovo někteří neurčité zájmeno a slovo včetně je užité jako předložka. To je jediné trochu zrádné, protože včetně může být teoretický příslovce, ale nikoli v tomhle kontextu a to už by byl, myslím, až moc velký chyták. No a tím jsme dokončili už třetí výchozí text, takže teď musí následovat další mezihra. Vždycky mezi ty úlohy k výchozím textům je vložená nějaká úloha, která s žádným jiným textem nesouvisí. A opět tentokrát zaměřená na pravopis. A tentokrát to není multiple choice, není to ABCD, ale je dichotomická. Na ano, ne. Takže to je o něco zákeřnější. Nestačí najít chybu v jednom souvětí, ale musíte posoudit, zda je každé jedno souvětí napsané kompletně bez chyby. To je trošku vyšší level. No a v prvním souvětí máte sice několik chytáků, především slova převis a průsmyk. No, převis je odvozené od slova viset, které se v tomhle významu píše s měkkým i. Viset s tvrdým můžete nějaká semínka na zahrádce. A průsmyk je příbuzné s vyjmenovaným slovem smíkat, takže první je v pohodě. A ve druhém souvětí ale vidíte, že tam je vymítit část lesa s měkkým i pomo.
Což je chyba, kde mítit je od výjmenovaného slova mítina. Jo? S měkkým i můžete třeba vymítat ďábla, ale ne les. A ve třetím souvětí máte starý dobrý chyták s vodním vírem. Jo, to je chyba, protože vír s tvrdým i je sova, nikoli přírodní útvar. No a čtvrté souvětí je sice plné výjmenovaných slov, ale všechna jsou zapsaná správně. K tomu nemám co říct. Takže správná odpověď je ano, ne, ne, ano. Združený. A tím se dostáváme k předposlednímu výchozímu textu, tedy k básničce, doplněné o krátkou definici termínu. V tomhle případě apostrofy. A máte tam teda vysvětlené, že apostrofa je oslovení někoho nepřítomného. Nebo něčeho nepřítomného. Prostě když vám v básni lirický subjekt promlouvá k měsíčku, nebo mrtvé matce, nebo k vlasti, nebo k myšlence, tak je to apostrofa. Tak a v úloze 22 máte určit, ve které sloce výchozího textu se poprvé objevuje apostrofa. No to je trošku zákeřné, protože apostrof je tam několik, nicméně všechny se vyskytují ve čtvrté až šesté sloce. V prvních třech lidský subjekt někoho neoslovuje. Takže správná odpověď je C. První apostrofa, tedy mateří douškou vlasti naší milé, je ve čtvrté sloce. Úloha 23 je vyloženě literární a otevřená. Máte poznat autora textu. Opět, vždycky to bude někdo, o kom jste se učili už na základce a výňatek bude něco, co jste četli v 7. třídě v čítance. Všichni maturanti prostě musí vědět, že zemřela matka do hrobu dána, že tím začíná Kytice z pověstí národních od Karla Jaromíra Erbena. Vrcholné dílo českého preromantismu a obecně jedna z nejvýznamnějších českých knih 19. století. Ale opět, může tam být Shakespeare, může tam být Mácha, může tam být Neruda, úplně kdokoliv. Tak, 24. cvičení je opět zaměřené na vrstvu jazyka a máte najít archaický tvar slova. Tady se akorát dejte pozor na zadání, protože máte najít archaický tvar slova, nikoli archaický slovosled, nebo slovosled, který působí archaicky. Protože to se dá říct skoro o všech nabízených možnostech. Takže jako archaický, dnes už nepoužívaný, je tvar ty siroty. Jo? Dnes bychom řekli sirotci. To též by platilo v případě třeba tvaru dnové. Že jo? Dnes říkáme spíš dny nebo dni. No, občas je v podobných textech obtížné rozlišit, jestli se jedná o archaismus, nebo poetismus, nebo o knižní výraz. Ale když je něco obtížné rozlišit, nebo je to diskutabilní, tak vám schválně dají možnosti, které jakékoliv pochyby vylučují. Protože v Cermatu moc dobře vědí, že vy lumpové byste je jinak žalovali a oni by zase přišli o prémie. Takže nějakých moc velkých chytáků se nemusíte bát a siroty jsou očividně archaický tvar slova. Úloha 25 se taky objeví prakticky pokaždé. Máte určitý druh rýmu. Střídavý je schéma AB, AB, združený AA, BB, obkročný je ABA a přerývaný AB, CB. Obecně platí, že střídavý je nejčastější. Pokud nevíte, tak si zapamatujte aspoň to, že střídavý je nejčastější. Přerývaný to bude vždycky, když vám to rýmové schéma bude připadat také si podivné. No a když se podíváte hned na první sloku našeho výňatku, tak vidíte dána zůstaly, rána hledali. Tedy AB, AB, rýmy se střídají, takže rým je střídavý. Odpověď A. No, úloha 26, taky velice častá. Máte v ní doplnit správný tvar zájmena. Může se objevit jakékoliv zájmeno. V minulosti byly v textech úlohy, teda testech úlohy na doplňování správných tvarů zájmen. Kdo, komu, můj, svůj. Já jsem vybral vztažené zájmeno jenž, protože s ním mají studenti problém nejčastěji. Ale stačí si zapamatovat, že v mužském rodě je v prvním pádu jenž, v ženském a středním pouze jež. No a ve výchozím textu rozvíjí zájmeno slovo syn, které je mužské životné, takže správná odpověď je za C, jenž. No, tím jsme vyřešili další výchozí text a teď následuje poslední mezihra v podobě přiřazovací úlohy. A tohle je ten typ úlohy, který myslím v minulých letech způsobil největší chaos, tedy že máte vysvětlené nějaké termíny, které si neočekává, že znáte a následně máte jejich uplatnění najít ve větách. No, to bylo v minulých letech třeba případ různých chyb ve větné stavbě, kdy maturanti měli hledat kontaminaci a zeugma a vyšinutí, podobné termíny, které třeba ani předtím nikdy neslyšeli. No a pak si stěžovali, že ten úkol byl moc těžký. Jenže prostě jejich úkol nebyl vědět, co je kontaminace a zeugma.
Jejich úkol byl to pochopit na základě definice a pak to uplatnit. A to též se týká té mé úlohy číslo 27. Nikdo od vás neočekává, že víte, co jsou větné ekvivalenty. I když pokud jste gympáci, tak byste to nejspíš vědět měli. A nikdo od vás neočekává, že znáte termíny substantivní, adjektivní a adverbiální. No, opět na gimplech byste měli znát i mezinárodní terminologie slovních druhů, ale na odborných školách nemusíte. Za to se od vás ale očekává, že když pro vás ty tři termíny definuju, tak je pak dokážete najít. Takže si přečtete, že substantivní větný ekvivalent je útvar, kterému chybí sloveso v přísudku a jeho základ tvoří podstatné jméno. Takže hledáte něco, co se tváří jako věta, ale není to věta. A to též platí pro adjektivní větné ekvivalenty, které tvoří přídavné jméno, a pro adverbiální větné ekvivalenty, které tvoří zájmeno. Takže hnedka ta možnost A začíná s voláním blbost. A to očividně není skutečná věta. Chybí sloveso. A tvoří pouze podstatné jméno. Takže 27.1 A. V případě Bčka máte to též. Ale ten větný ekvivalent je přídavné jméno. Takže 27.2 B. Teďka Cčko má sice taky větné ekvivalenty, ale jsou užité v pátém pádu, nikoli v prvním. Takže to můžete nechat být. Kdyby vás to zajímalo, tak tomu se říká vokativní větný ekvivalent, to je fuč. A v Dčku máte zvolání správně, což je příslovce, takže 27.3 D. No, ještě doplním, že u Ečka to je infinitiv. Takže se tomu říká infinitivní větný ekvivalent. No, takže ještě jednou, 27.1 A, 2 B a 3 D. No a tím se dostáváme k poslednímu výchozímu textu, který je na jednu stranu hrozně zajímavý a na druhou stranu dost nechutný. Takže dejte pauzu a přečtěte si ho. OK, máte přečteno. Takže se můžete podívat na úlohu 28. A ta je otevřená a máte vypsat 4 slova s pravopisnou chybou a zapsat je správně. Tohle se objevilo v každém testu s jedinou výjimkou, kdy tuším v roce 2017 byly ty chyby jenom 3. Ale pokud letos ty didaktiáky úplně překopou, tak tahle úloha se objeví skoro na 100%. A k tomu vám nemám moc co říct, protože ten výchozí text nemůžu procházet slovo od slova, ale hned v první větě je slovo nevídaný napsané se dvěma N, k čemuž není důvod. Potom ve druhém odstavci je chyba ve shodě podmětu s přísudkem. Vědkyně si všimly s měkkým I pol. Vědkyně jsou ženy, že? Takže tvrdé I má být. Ve třetím odstavci slovo řasy v sedmém pádě množného čísla s řasami s tvrdým I na konci, což je zvěrstvo, které by vás mělo automaticky praštit do očí. A v poslední větě celého textu máte chybný tvar krmit, což není vyjmenované slovo, takže není důvod psát po něm tvrdé I. Nezapomeňte taky na to, že máte nejen najít chyby, ale máte ještě ke všemu zapsat správně. Na tomhle pohořili v minulosti tisíce maturantů a opět jenom proto, že si špatně přečetli zadání a pouze vypsali pravopisné chyby, jenže je zapomněli opravit. Takže opět čtěte zadání. Úloha 29 je už poslední dichotomická, zaměřená na porozumění textu a ověřování pravdivosti tvrzení. A v prvním tvrzení se říká, že ještěrky dokážou obnovit životně důležité orgány. A ještěrky i orgány se v textu objevují, jenže nikoli vedle sebe. No, takže to není pravda. Tam stojí, že ještěrky dokážou obnovit pouze useknuté ocásky. Ale slimáci dokáží reprodukovat i srdce a ledviny. No. Tvrzení dvě, že regenerace probíhá u mladých slimáků, to je pravda. O tom je celý poslední odstavec. Třetí tvrzení sice není nikde v textu řečené úplně jako explicitně, ale jasně z něj vyplývá, že regenerace ještěrek je na nižší úrovni než u slimáku. Když si dokážete nechat narůst nové srdce, játra a ledviny, tak jste očividně dost drsnější než trpná ještěrka, která dokáže vyrobit pouze nový ocas. A čtvrté tvrzení je nesmysl, protože v textu jasně stojí, že Current Biology je časopis a ne univerzita. Takže úloha 29 má řešení, ne, ano, ano, ne. 30. úloha je zaměřená na rozbor souvětí. Já tu mám na tohle téma jen jednu úlohu, protože mi to tak vyšlo, ale může se objevit i dvakrát. Takže se ujistěte, že poznáte větu hlavní od věty vedlejší a že umíte spočítat počet vět v souvětí. To může být někdy těžší, než se zdá. No a v té naší podtržené části vidíte, že první věta je hlavní. Může existovat sama o sobě a stále dává smysl. Následující věta ale začíná vztažným, které jež rozvíjí podstatné jméno schránky z věty hlavní. Takže to je vedlejší věta přívlastková.
A to též platí o třetí větě souvětí, která rozvíjí podstatné jméno ještěrek. Takže máme jednu větu hlavní a dvě vedlejší přívlastkové a správná odpověď je tedy C. Ve 31. úloze máte určit slovo se dvěma kořeny. Kořen je to uprostřed slova, z čeho potom můžete tvořit jiná plnovýznamová slova, nebo který se objevuje i v jiných příbuzných slovech. Takže v prvním slově je kořen věd. Třeba vědec, vědět. Ve druhém hra, třeba hra, hrát, nahrát, přihrát. Ve třetím slově je kořen hyb. Můžeme od něj odvodit třeba slovo, že jo, hýbat, vyhýbat, výhybka, hybatel. A všechny ostatní části těch tří slov jsou předpony, přípony, koncovky. Ovšem poslední slovo, zadožábrých, je složené ze dvou kořenů. Od slova zad můžete vytvořit třeba slovo zadek, zadnice, záda, řiť. A kořen žáb najdeme u slova žába nebo žábry. Takže odpověď na otázku, které slovo má dva kořeny, je D. Zado žábrých. No, a jako obvykle zakončuje text, teda test, 32. úloha zaměřená na pravopis, opět nesouvisející s žádným výchozím textem, a tentokrát vám stačí najít jednu pravopisnou chybu a tím vyřešíte celou úlohu. V možnostech A až C je pár chytáků. Třeba výška, Evropané s velkým E, nebo nevyjmenované slovo zvyklad, ale já jsem zařadil slovo zhlédnout s písmenem S na začátku, v možnosti D. Zhlédnout se S můžete z nějaké výšky směrem dolů, můžete zhlédnout z balkonu. Ale film vždycky zhlédnete se Z. Tak trochu nechápu, proč je tohle takový problém, když dneska jako většina lidí tráví spoustu času na YouTube a tam máte pod každým videem napsané, že to video má XY zhlédnutí se Z. Ale z nějakého důvodu to prostě lidem dělá problémy, takže jsem to zařadil. No, a tím jsme se dostali na konec testu. Už mě odcházejí hlasivky. Takže dejte vědět, jak jste dopadli, případně kolik vám to zabralo času. Pokuste si ten test nejdřív dělali sami. A já obvykle dělám každý rok na didakťák jenom jedno video, ale když dneska nejsou, nebo dnes, když letos nejsou ústní maturity, tak jsem asi ochotný udělat ty videa na didakťák 2. Takže pokud máte nějaký nápad, pište do komentářů. Buď můžu vzít nějaký skutečný didaktický test od Cermatu z minulých let a projít ho detailně, nebo třeba udělat speedrun všemi 12 testy od roku 2015 až po minulý rok, jestli bych byl třeba schopný to dát do 2 hodin s minimálním počtem chyb. Nebo třeba pokud se shodnete, že vám dělají problém nějaké konkrétní typy úloh, tak se jim můžu věnovat podrobněji. Nebo třeba můžu zkusit vytvořit další vlastní didakťák a tentokrát zkusit druhou nejpravděpodobnější variantu. Cokoliv vás napadne, dejte vědět. Znáte to? No, nebo spíš neznáte, protože tohle video si nepochybně pustí celkem hodně lidí, které by moje normální tvorba nezajímala. Takže neznáte to, jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr a sdílejte a komentujte. Podpořit nás můžete na Patreonu a tak. A už mě bolí za krkem a v krku, takže nazdar.